Městské divadlo v Mostě. Úplně jiné reality. Pan Scott! Ať je okamžitě dál. Můžete jít dál, pane! Co pak je, Zoje, co se vám stalo? Mně nic! Bylo spaní! No pána krále, keci, chudinko, ty pláčeš, co je? Co se stalo? Posaď se, Jimmy. Ale já spěchám do banky, platím účet $300. Prostě tě to stihneš, bance zavírají ve 4. No dobře, ale na chvilinku. Tak co je, co se stalo? Píšeš honem, přijď, stalo se něco hrozného. Co je, povídej. Nebudeš tomu věřit, až ti to povím. Vy jste se pohádali, co? Kdyby pohádali, utek z domu, představ si, prásknul dveřma. No, to je toho. Ale my už se hněváme od včerejška. Kvůli čemu zase? Kvůli tomu obědu. Přišel na to. Kvůli jakému obědu? Prosím tě, ty nevíš, že jsme spolu včera obědvali. No a ty jsi mu to neřekla? Co pak jsem mohla vědět, že to ví? Proč by to neměl vědět? Je to přece... Náhodou jsem tě potkal, náhodou jsme šli kolem Savoje, říkal si, že Vilém obědvá se svým právním zástupcem. Bylo poledne, ty si neměla společnost k obědu a protože já nechodím na oběd nikdy domů, tak jsem tě pozval. No, jsme přece staří přátelé už od dětství. Vilém by proti tomu jistě nic neměl. Toho neznáš, je žádlivý až hrůza. Proč jsi se mnou chodila? Asi jsem měla hlad, ne? No tak. No kvůli tobě ne, co pak s tebou je nějaká zábava? Za to s vámi se člověk povyrazí. To jsem moc rád, že jsi mě do toho zatáhla. Já? Ty jsi mě do toho zatáhl. Já už vidím, jak se na mě vrhne, já. Neboj se, o tobě neví, hrdino. Jak to? Říkala si přece, že... Jenom, že jsem si někým obědvala a že to bylo v Savoji, ale nevíš s kým. Jak to, že ne? Ty máš vedení. Billy přišel do Savoje asi 5 minut poté, co jsme odešli. Jo, proč? Asi na oběd ne. No, a vrchní Henry, který zná léta mě i manžela, nevěděl nic chytřejšího, než mu honem říct, že jsem tam zrovna obědvala s nějakým pánem. No, nazdar. Byl na mě celý večer hrozně milý. A teprve, když jsme šli spát, tak ti mi povídá, poslouchej, holčičko, kde pak jsi byla v poledne? Já jsem tě volal, ale nebyla jsi tam, tak kde pak si obědvala? Tak jsem mu klidně řekla, že jsem měla ve městě nějaké obstarávání a že jsem si skočila do lahůdkářství na 2 chlebíčky, jednoho indiánka a deci portského. No, nazdar. Jimmy, měl si ho vidět, měl si ho slyšet. Plakala jsem. Vysvětlovala, že si mě vrchní nejspíš s někým splet. Všechno marné. Až do rána mě vyslýchal, kdo to byl. A víš, co mi řekl? Víš, co mi řekl? Co? Nebudeš tomu věřit, až ti to povím. No, co ti? Že jsem lhářka. A Jimmy mě opouštěj mě. Jimmy, stůj při mě, prosím. Cože ty, Jimmy? Milé, vítám tě, kamaráde, pojď dál, posaď se u nás. To si rád, že už jsi doma, vidíš? Kde se tady bereš tak brzy, kamaráde? Brzy, no. Já jsem... Pojď! Viléme, miláčku. Necháš nás laskavě o samotě. Jej, rád. Chci si promluvit tady s Jimmy. Aha. Co? Ty se ještě hněváš na svoji kusinku. Pust mě. Nech toho laskavě. Dobrá, prosím, jak chceš. Tady vidíš, Jimmy, jaký je to surovec. Ach, bože, já jsem tak strašně nešťastná. Pusinka. Já ti dám pusinku. Jak říkám, totiž jak jsem říkal tvé ženě, tak já jdu do banky, když platit účet. Představ si $300. To už jsem říkal, viď? Tak já zastavil jsem se jenom poptat se, jak se vede, co je nového. A řekla ti? Ano, malé nedorozumění, viď? To se... Jo, malé nedorozumění. Ty tomu říkáš malé nedorozumění. Jde si do Savoje na intimní oběd ve 2, kde nás oba dva zná celý personál s nějakým mamlasem. No toho, kdo je u tebe mamla? Co je? Jak můžeš vědět, že to byl mamlas? To je snad konec konců vedlejší, ne?
ona říká, že obědvala malutkářství. Já vím, Indiák. Ne, chlebičky, no. Jenomže tam byl vrchní, který ji dobře zná. Pozdravil ji a ona mu odpověděla. Čili, jestliže se takto veřejně kompromituje, pak je naprosto jasné, že je do toho pacholka úplně blázen. A tomu ty říkáš malé nedorozumění. No. No, pravda, je to trochu divné. To bych prosil. Podívej, uklidni se, kamaráde. Já vím naprosto jistě, že se vůbec nic nestalo. Dám na to krk, že do toho, ty říkáš pacholka, není to probusní. Vyslechni ji, můžeš jít. Já myslím, že jí můžeš věřit. Jo, věřit. Jí. Co pak ta někdy mluví pravdu? Ta vůbec neví, co je to pravda. Lže jako když tiskne. Lže. Má fantazii. Co by to bylo za ženskou, kdyby si občas nezalhala? Občas prosím, ale ona lže v jednom kuse. Zkrátka už se mi to zprotivilo. Vzít pro ní do úpadu, aby mohla běhat po restauracích s nějakým čikolem. Čikolem, no dovol, ty máš teda. Kdyby mě za to aspoň nějak odškodnila, víš? Tak rád bych měl děti. Možná, že by se potom i umouzila. Ale ten pak nechce ani slyšet. Chce se bavit, chodit do divadla, do společnosti, tančit, tango nestyda. Má teď hrůzu. Až o to, no já taky. No ne, podívej, kamaráde, co na to máš. Viděl jsi někdy, jak to vypadá, když se to narodí? Myslíš, jak jsi vypadal ty, když ses narodil? No to jako, to by se zdívil, kamaráde. Ale vážně, řekni, co pak bychom si my dva nezasloužili kluka? Dědice, víš? Chlapa jako jsme my dva. No. No, tak vidíš. A máš ho? Nemáš. Mám ho? Nemám. A není divu. Protože zatímco ta tvá promarní všechen čas s tou mojí a ta moje zas pán Bůh ví s kým. Ale já to tak nenechám. Já to zjistím. No, tak to zjistí. Držím tě palce znovu. Za hodinu ho mám. Cože? Za hodinu, jak to? Pozval jsem si toho vrchního ze Savoye. Což? Ty do toho chceš zatáhnout číšníka? Udělám to diskrétně, nic se nebolí. A co uděláš, až zjistíš, kdo byl ten dotyčný? Zabiju ho jako psa. Ale to by byla vražda! Ale jen klid, kamaráde. Až řeknu u soudu co a jak, to jistě mě osvobodí. Třeba se nic tak strašného nestalo. Když člověk uváží, kolik darebáků dneska běhá. Co? Za mojí ženou? Ne, to jsem neřekl. No to bych prosil. Ne. Já jenom chci říct, že třeba to je slušný člověk. Že třeba tolik neudělal. Když my obě dva se ženou. Intimně. Tajně. Proto ho chceš zabít? Já bych to nejdřív vyslechl, aby se mohl ospravedlnit, víš. Jo, ospravedlnit. Kde pak, kamaráde? Na pohádky já nic nedám. Podívej. Nedáš, Tady je album našich známých. Víš? Vrchní Henry si jej prohlédne. Rozumíš? Obávám se, že ano. Je víc než pravděpodobné, že to byl někdo z našich známých. To je krásné album. Já jsem tam taky. No ovšem, kamaráde, abys nebyl. Máme tě hned na první straně, prosím, tady, no. Jako živý. Zatím. A co tak nejednou? Do banky 300 a říct jsem ti to říkal. Já! Už je tady, pane. Už je jít dál. Prosím, uveďte ho. Tak to je on. Kdo? Henry, vrchní ze Savoye. Tak to je konec. Ale počkej, kamaráde, počkej, to stihne. Obávám se, že nikoho. Jen pojďte, Henry, pojďte.
Dobrý den, pane Hrste. Dobrý den. Radím se. Poznal mě. Jsem rád, že jste přišel tak brzy, milý Henry. Ale to je samozřejmě, pane Hrste. Tak, abych vám řekl, o čí jde. Tady můj nejlepší přítel, pan Scott, se mnou vsadil o $100, že nepoznáte pána, který včera u vás obědval s mojí ženou. Ale, jo tak, pardon. Bousem, to znám. Říkal jste včera. Ano, včera. Prosím, tady je album našich známých. Ano. Dobře si jej prohlédněte. Prosím. Když poznáte dotyčného pána, dostanete polovinu naší sázky. To jest $50, že ano? To jest $50. Když ho poznám. Když ho poznáte. $50. Prosím, odložte si a posaďte se. 100. Stačí. Jen víc, jen houš. Jen víc, jen houš. Než na to prší. Co říkáte? Jistě zpívám si, promiňte, napadla mě taková árie. Já jsem dřív zpíval ve sporu. Jen víc, jen houš, než na to prší nám. Trochu moc peněz za tak málo muziky. Dobře si každou prohlédněte a nevynechte, prosím, ani jedinou. Ano, dělám, co můžu, pane Hriste, ale zatím... $300, můj děrač. Tak co? Tady je fotka pana Harrisona. Já vás poznám. Ale musím vám říct, že ten pán, co včera objednal s vaší paní, tady není. Cože? Opravdu? Díval jste se pořádně? Jako ostříž, pane Harrisone. Tak vidíš, kamaráde, vyhrál jsem. Bohužel. Ale jak vypadal ten člověk? No, malý, tlustý, plešatý asi, jako já. Takže například já jsem to být prostě nemohl. Je určeno vysoce inteligentní ozdíl. Vypadal ho. Bohužel, pane Harrisone, ale nechápu, proč... Těšilo nás. Tady máte ještě klobouk. Co pak je? Peníze v klobouku. Neříkejte. $300. Prosím tě. Já, $300, tak to jsou moje peníze, že ano? Totiž to je takový můj nápad. Já jsem vám to ještě neříkal, ale prosím vás, já když mám u sebe víc peněz, tak se vždycky strčí pod klobouky kvůli zlodějům. Velice praktické. To jsou nápady, jo. Legrační, co? A že jste se obtěžoval, milý. Oni teda... To byste mě urazil. Ježiš, to je pacho. Stačí, že jsem měl tu příležitost vás pozdravit. Těšilo nás. Srdečný dík, pane Harrisone. Srdečný dík. Pane Scotte, tajním se, pánové. Tam ne, prosím. Ale já jsem to... Tudy. Aha, tak já jsem si to... Račte prominout. Už máme vyděláno, už je to... Máme prachy a zas prachy. Zkusíme to na novo. Thank you.